proč se ti vlastně nelíbí Klára? Nevím, přijde mi taková klučičí. A já ti nepřijdu klučičí? Ne, ty přijdeš holčičí. Rozhodli jsme se pro polyamorii. Šukejte si tady klidně mezi sebou jako králíci a dělejte, že to je normální, to je v pohodě, ale mě z toho laskavě vynechejte. S tebou nikdo šukat nechtěl. Vtipný holky, to je můj typ, proto jsem s tebou, že? Nazdar. Pardon, mohl bych se tady posprchovat?